Ahojte, vítam vás v novom videu. Dneska si dáme opäť tréningové video. Pôjdeme do športovej stajne na parkourový tréning. Za chvíľku pre mňa príde Paulinka aj so svojou kobylkou a s vozíkom. A naložíme Elis, ktorá pozerám, že sa už vyváľala. Tu je Elis, tu je Axelko. Axelko nejde. On nám bude fandiť. No, Elis sa už ale stihla vyváľať, čiže musíme očistiť. Ale čo je horšie, za pol hodinku je tu Paulinka a ja som zapadla. Chcela som si dať auto proste čo najbližšie ku sedlovni, aby som si tie veci ponosila bez problémov. A zapadla som. Takže dúfam, že to nejako poriešime. Čakám na Jakuba, ten príde asi do 10 minút, tak verím, že túto moju situáciu mi vyrieši. Som si zbalila všetko potrebné, odpocovaciu deku, tlmič, podsedlovku, uzdečku, chrániče, príľbu, rukavice. Ešte si hodím sedlo a podbrušník do auta. Ďalej tu mám bezpečnostnú airbagovú vestu a čižmy. Jakub tu není, tak idem skúsiť auto ja dostať z blata. Zatiaľ sa hýbem. Dobre, idem ho dostať z blata a potom vám dám update. Podarilo sa mi to, takže idem vyčistiť Elis teraz. A už len počkam na Jakuba a Paulinku. Tu môžete vidieť, ako som zapadla predtým. Elis je zablačená, ale snažím sa ju vyčistiť takouto tvrdou kefou. Dobre. To ako vyzeráš? Veď to... No, ona chce, aby som tu narobila. Toto je normálne. To je kôň, nie pes. V 21. storočí to... Tak to je. Pozeraj. To sa nie je normálne. Kone už nie sú to, čo bývali kedy. Ešte zotrieme zvyšný prach takouto vlhkou handričkou. Inak toto je normálne na upratovanie domácnosti, ale mi sa to veľmi osvedčilo na prach na koni. Ja si to navlhčím a potom ju prebehnem. Axelko, ham? Ham? Aha. Sa aj otočil, obrad okolo predku. Ideme na túto krotiteľskú parelku na nastupovanie a potom je to vymeníme vo vozíku za túto stajňovú. Ustup. Prečo to nechceš? Musíš. Tak skúšaj, čo si môže dovoliť. A ona má právo povedať svoj názor. Hej, však vidím to na nej. Vypadá tak. Ako? Tak odovzdanie. Nie, veď ona môže povedať svoj názor. Ale keď proste ideme na tréning, tak nebudeme sa o tom asi dohadovať, že či nastúpiť, či nenastúpiť. Ofinku som jej skrátila. Peknú má? Fakt? Aha, nejde jej do očí. No tak skrátila. Dobre. Ideme na parkovisko. Veľmi sa teším na dnešný tréning, pretože v Trebostove športovej stajni, kam ideme, majú aj krytú halu a majú tam aj pieskovú veľkú jazdiareň s farebnými prekážkami, takže sa na to veľmi teším. A ešte k tomu náš pán tréner pozná obidvoch rodičov Elis. Je to také plus pre nás. Pozná aj mamu aj otca. Axel už tak vyhlíži vozík, či už ide. Aha, stojí pri bráne. Nás tak prišiel odprevadiť. Aha, aký je taký mäkký, ako taký plišák. Ty si ako taký plišák. Vieš, že ide byť zima. Elis to nevie. Elis nevie, to je... Pozri, to je iné. Elis má ešte bikiny na sebe, leto, opaľovanie sa na slnku. Axel už vie, aha. Ty už máš svetrík riadny. Čo je? Ideme nastupovať. Ukážeš nám, ako si sa to naučila predčerom. Tak to urobíme a vojde. No pojď, nedívej se, kde je Axel, ale tuto. Nekoukej, co kde lítá, dělej, co tě živí, pojď. Áno. Ešte. Tak. On je ako taký ľadový medveď, že teraz? Takto si predstavujem ľadového medveďa. Aha, tam je Balča. Už ju vyhlíži. Ide naháňať teraz vozy. Podľa mňa... Ježiš. Preboha. Axel beží. Aha, Axel sa postavil do cesty. Jakub. Čo sa deje? Ide nastúpiť. Poď, to sme trénovaní. Ukazujem prstom. Poď krok. Už nejde zase. Nastúpil, no? A dvere mi nikto...
Tu otvorené veci, otvorené. Oriehame tú parálku, hej? Ne? Ďakujem. Ja mi parálku. Stoj. Stoj, potom. Zavri, bránu zavri. Musím ísť to hovno pozbierať aj. Chcem sa veľmi pekne poďakovať Lenke, pretože to trénovanie sa oplatilo. Elis nastúpila hneď na prvýkrát do vozíku, keď sme Balču vyložili. Takže ona bola zvyknutá na prázdny vozík. Trochu znepokojovalo to, že Balča vlastne stála na pravej strane a ešte aj Axela sme zavreli do kruhovky, čo myslím si, že tiež pomohlo. Axel potom, tým, že bol zavretý v kruhovke, tak si povedal, že idem a rozbehol sa proti dvierkam a otvoril ich a potom rýchlo Axel pritriskoval k vozíku a snažil sa to zmariť, ale už bolo neskoro, my sme už iba zabuchli rampu. Nie, on vybehol cez braničku. Išiel na vecko pred susedov, tak to som ešte odpratávala teraz. No a chudák Paulinka to schytala od Balči na ruku aj nohu. Aj Jakub. Okakaná, ja som na ruky okakaná. Ale bude mať šťastie Paulinka teraz. Podľa mňa dneska, keby si kúpiš rep, alebo si podalo to, tak vyhrá. Elis, to sme my! Museli sme Axela krotiť. To je nový modný domov. Detail. Tomu sa hovorí byť odhovený. Takže ja som plánovala, že 7:30 vyraziť. Čiže 7:30 som stala asi. Jo, 7. Nechceš to vyzliecť a dám ti čistú. No ale tak či tak ju musíme aspoň troška, vieš, akože. Ja tu mám mikinu, veď ti dám moju. To potom, keď uschne, tak to vyprašíme. To nemá podľa mňa takto zmysel. No ale tak rajtky, toto si myslím, že Trebostovo má veľmi pekný areál. Tu vám natočíme potom detaily. Oni tam majú krásnu pieskovú jazdiareň. Majú tam aj kolotoč, ako v každej športovej stajni. Majú tam halu, majú tam veľké výbehy, majú peknú stajňu. Tak všetko vám to ukážeme. Ustup! Poď. Ruku tam daj, Jakub, aby nespadla. Poď. Ustup. sa jej nechce von. Ustup. Nastúpila, tak zostav. Poď. Krivo ide. Hej! Presná. Kebyže ich do kruhovky dáme, to nemôžeme? Zatiaľ. No o tom kolotoči vieš niečo povedať, že jak funguje? Tak jednoducho mení sa tam akože rýchlosť, aj smer a je to na opohybovaní koní. Napríklad, no vo veľkých stájich sa to používa jednak pro opohybování, druhak proste keď máš veľa koní, tak si ich dáš okrokovať před aj po jazde a potom ich rýchlo odjazdíš, lebo keď ich máš, neviem, 10, tak proste nemáš čas ich krokovať ty. A vtedy sa využíva tento kolotoč. V angličtine sa to volá, že walker. A býva tam niekedy aj elektrika? No, áno, hej. V tom oplotku môže byť aj elektrika, keď sú moc pomalí, tak dostanú šľupku. Lebo sú takí koni, čo sa ti do toho opřou a normálne sa nechajú ako keby tím precházet. Zima. Nesnáším zimu, fakt nesnáším zimu, ty kokos. Pozri, koníky. Zima tu je fest. Svietilo slniečko a bolo dobre, no. No ináč ja som si prosím pekne všetky veci som včera oprala. Na kompletku, aby som ich mala čistý, pekný do toho videa. Človek mieni, Pán Boh mení. Tak. Ale niekedy aj balča. Tu môžete vidieť kamión na prepravu koní. Tam sa ich zmestí viac ako 2. Myslím, že 4, ale nie som si istá. A je tam vlastne spravené ešte aj také zázemie pre jazdcov. Je to super. Ale tam je ešte ako keby je taká miestnosť pre jazdcov. Býva tam kuchynka, vieš, že tak na preteko. Balča, a tu je Elis. Teraz idem skúsiť naučiť, dúfam, že mi nezdrhne. Poď mi asistovať. Aha, toto nejdeme točiť. Teraz sa idem ja pripraviť. Ty budeš držať zatiaľ tohto Mustanga. Neskrotného. A
Ako si môžete všimnúť, mám na sebe bezpečnostnú vestu, ktorú dneska použijem na dnešný tréning, pretože budeme skákať. Takže určite na tieto bezpečnostné prvky treba dbať. Aj prilbu, to je samozrejmosť. Ideme do haly, náš pán tréner tak rozhodol, že bude to pre dnešný tréning lepšie. Vo vnútri je skokový materiál a sú tam aj schúdky na nastúpenie. Dobre, môžeme ísť asi. Zapla som si vestu, bezpečnostný remienok, v prípade pádu sa mi vesta aktivuje a airbag buchne. A tam si to nebudeme musieť ukazovať dneska v praxi. Oho, no jo, odešli ti kamoši, viď? Tak. Tak. Ho, taká je načepejřená. No, se ti lepší chodí jako tam na ty trávě klouzající. Ale pojďme taky. Lehočko dopneme otěže na té bezudidlovce. Pěkně ruka postavená. Myslím, že za chvilku bundy budete odhazovat. Prvně si poklušme takhle pár koleček dokola, ať se rozhýbou. A pak začneme tady kroužky dělat. Tak, aby jsme měli ruce před sebou, ano. Tak, mezi nákrčním řemenem a sedlem. To je ono, lokty k tělu. Jít do rohu co nejvíc, jo. Nenechy takhle zkracovat a ještě ke všemu s vytočenou hlavou ven, jo. Snažme se, nemusíme samozřejmě jet úplně do těch rohů, kde je ten dolíček, ale snažme se pěkně vykreslit co nejvíc tu stěnu. Tak, vnitřní noha, venkovní otěž. Tak, pojďme si změnit směr, takhle my půjdeme krátkou diagonálou tu. Pavlínka krátkou diagonálou na druhou stranu. Tak, před sebou ruku zase lehce upravíme, zpomalím. Tak a pojďme na tuto stranu, ať se trošku uklidní holeň. Když nám takhle otevře tu papulu a začne se táhat proti tomu udidlu, zkusme takovou rychlejší ruku a potlačit ji dopředu nohou, ano? Tak, levá noha dopředu. To si pamatuju z minule, trošku jsme měli problém s tou pozicí těch nohou, jo? Vnitřní noha vždycky vpředu, venkovní pěkně od dlaň dál. Teď jsme udělali dvě pomůcky naraz, aj nohou, aj hlasem, a proto ona jakoby skočila do toho cvalu, jo? Stačí, že teď je taká napjatá, je taká aktivní, takže stačí jenom jedna pomůcka, buď lehce hlasem, nebo lehoučko to lítko. Váhu do paty, tlačím patu co nejníž. Tak. A ještě zkouším dávat patu dole, to je ono. A ramena pěkně vzadu. Tak, my si tady uděláme velký kruh. Pavlínka jde přímo a udělá si kruh u dveří. Tak a pojďme, trošičku malinko do kontaktu, ano? Lehce, jo, ten kůň ať je klidně vytažený dole, ale ať je na lehkém kontaktu na otěži. Tak a my ruku před sebou, dopnu venkovní otěž. Ještě jedenkrát kruh. Ještě jedenkrát kruh, pojďme. Tak. Jo, a ruku před sebe. Před sebe nedávám tu vnitřní ruku na stehno. Jo, zkusme mít trošku ruku vejš a pracovat tak s ním v takovém kontaktu, nestuhnout. Tak, pojďme. A ruka, a holeň. A jdeme. To je on. A holeň. A pružná ruka v loktu v zápěstí. Tak, Pavlínka zase. Pak zkusme trošičku zvednout z toho hlubokého postavení a zkusme trošku pohyb, aby se nám došlápla. O chloupek aktivnější pohyb odzadu. Jo? Nechceme rychlejc, ale ať se ty zadní nohy trošičku lepší odrážejí. A do otěže, lehce kontakt. Tak, držím tu otěž lehce dopnutou, aby nebyla stále prověšená. To je ono, pojďme. To je takhle fajn. A holeň do toho, holeň. Tak, zase zjemnit tu ruku, pojďme, my děláme kruh u dveří a Pavlínka nahoře. Dominika dělá kruh tady dole, venkovní otěž, narovnám se. Otočím se levým ramenem dozadu, levé rameno vzad, lokty k tělu, ruce před sebou. A ještě jeden kruh bude, zkusme nezvedat ruku a dopředu nohou. Jdeme, holeň, holeň, tak. No, ona je trošku taká nafučená, tlačí se proti noze. Tak, a holeň ruku před sebou. Tak, a jdeme přímo. Holeň, váhu do paty, zkusme nezvedat koleno, patu dole, jedeme přímo a půjdeme si pak diagonálou změnit směr. Ještě až z druhého rohu, z dalšího rohu, budeme diagonálou změnit směr. Pavlínka si mění směr tu. Jo. A teď zase převedeme vedení levou otěží, pravá holeň. Pravá noha trošku dopředu.
Tak, uděláme si tady, Dominika dělá kruh tady u dveří, Paulinka jde přímo a dělá kruh na konci. A holeň, pojďme Paulinka srovnej jun, ať se nám nekroutí do toho rohu. Tak, auto prošlo, nic se neděje, pochválíme a jdeme dál. Tak, a klušeme, to je ono, a jdeme dopředu, tak, ano. Tak, a zase vyklušme. Tak, dopnutá, levá noha vzadějc a jdeme přímo. Tak. Ramena pěkně vzadu, tak, klidná jemná ruka, to je ono. Ať se uvolní, ona je trošičku ještě stále taká v napětí. Trošku by potřebovala vypustit páru. Tak. Jo. A půjdeme začít přes ty bariéry pracovat. A jedeme pěkně dopředu. Pěkně rovno se snažíme. Tady nám trošku zapomněla na poslední nožku. Ruce pěkně před sebou. Pozor, aby jsme neměli ruku na klíně, ano? Jo, ona jak zvedá hlavu, ona nám zkrátí ten krk. Výborně, rovně na střed. Jo, my jak jdeme toho oblouku, ona si přizvedne hlavu a ta ruka nám takhle sklouzne a mám je takhle na stehnách tu ruku, jo? A pak je zle. Potřebuji mít tu ruku před sebou, abych mohl točit pěkně do oblouku. Tak, nevadí, ať si hledá ty nožky. Ona se musí přizpůsobit, protože ona není poník, ne? Kolik měří? Nevím, okolo 150. No, tak už není poník, už musí běhat s velkýma koňma. Tak, a na střed. Ano, super, ještě jedenkrát půjdeme z pravé ruky a pak si změníme směr. Tak, ruce pěkně před sebou, spolu ho. Tak jo, pozor na pokládání těch rukou na stehna k sedlu, takhle jo. Před sebou se snažím držet ruku pokrčenou v loktu, abych s ňou mohl pracovat. Jo, pak mám kontrolu nad tím koněm, jak si položím ruku do stehna. Tak, kdyby jsme šli rovno, je to úplně super. Snažím se jít rovně, pomůžu si tou levou otěží, pravou holení. Tak, dobré, pojedeme si změnit směr, takhle krátkou diagonálou. Tak, a holeň, a jdeme, zase levá noha do pravé otěže, tak. Ramena vzadu, kdy se dávám pěkně odzadu dopředu. Tak, to je ono, výborně, ruka před sebe, pustím se přes koleno do páty dole. Pátu dole, tak, se dělá bobiky. Jo, dobré, teď už ji necháme zastavit, ale víckrát už ji nebudeme nechat zastavit. Jo, protože ona si pak zastaví, kdy chce, a když se to ten kůň trošku jakože naučí, tak pak toho začne takzvaně zneužívat a to my nechceme. Tak, ruku pěkně v pěst držíme, tak, narovnám se hezky rovně na střed. Levá noha dopředu, vnitřní nohu dopředějc. Pozbíráme, ať nám to nerozdupou v té uličce. Tak, a hezky rovně na střed, to je ono. A když to půjde malinko, nechám pak otěže vytáhnout, tak. Jako kobila se tu hýbe úplně jinak, jako se hýbala na tom tréninku u vás. Tady chodí úplně jinak. Tak, super, dobře. Ještě jedenkrát půjdeme a zkusíme jít na prostředek, ano? Šla rovně, ale šla vpravo. Ano, Paulinka, výborně, super, pochvaluju. Mladý, jak se tlačí na stěnu, on si tam hledá oporu. Jo, to je pro něj jednodušší, výborně. Dobře, dáme si chvilku přechod do kroku. Dlouhá otěž, nechme je chviličku zrelaxovat. Šimla tato má naučený výborně a i tato to velmi dobře chápe. Trošku jsme jim to zase poměnili. Chceme, aby trošku dávali pozor na svoje nohy. Jo, teď v podstatě by ten kůň měl dělat jakoby 2 kroky mezi tím. Přes ten oblouk, aby se koník hýbal. Tak, aby jsem se pak nerozjížděl proti překážce. Tak, a na střed. Tak, to je ono. Pojďme, kluž. Překážce, tak, a na střed. Rovně na prostředek. Tak, podbídneme přes ten oblouk, aby tam měla hned kmich. Výborně. Tak, super. A zase snažím se jít na prostředek. A teď už zkusme trošku si tak lehce pohrát a nabídnout ji, aby nám maličko víc zapojila záda do té práce, ano? Aby nebyla taká jenom seknutá v zádech, ať se trošku sníží. Tak, a dole. A holeň. Výborně, ještě jednou pojďme, jdeme, pojďme. Tak, zjemním ruku. Ano. A zase takhle lehká ruka, ruku níž teď, trošku níž.
Tak, pochválme ju, výborně. Můžeme si klidně změnit přechodem do kroku, změníme si takhle směr a pojedeme z pravé ruky. Zareagovala velmi rychle. My v klidu. Tak. Tak jo, nenutit ju běžet rychle. Jo, ona má kmich, ať se naučí, my potřebujeme, aby se jakoby odrážela, aby dělala takhle, jo, ne takhle, ale taky dlouhý krok, jo. To je ono. Ano, výborně, ještě jedenkrát pojedeme. Jo, aby ten koník nespěchal přes tu bariéru, ale pěkně se houpal na té zadní noze. Tak. Taky fajn, výborně, pochváluju. Venkovní otěž pěkně, ruka před sebou, holeň, tak zase v tom oblouku. Jak se koník s náma začne trošku pasovat, je potřeba dát botu, ale taká rychlá ruka jemná, aby jsme si ji tam povolili. Dobré, teď trošku jí chybělo tady na poslední, ale vybalancovala to. Budeme si zkusit podsválat. Budeme cválat jednotlivě, jo? Poprvé vyzkoušíme, jak se ty koníci to budou chovat, jak jim to půjde. Myslím, že Šimla ta bude víceméně v pohodě, tady to až tak nějako neto, i vzhledem k tomu vzrůstu. A tato v podstatě si myslím, že to taky. No ona sa lepšie ohýba, Baloša. Ona bude reaktivnější na podněty. Jo. No, on přes tohle má trošku takovej spolknutý 200 litrový sud v sobě. Ano, a můžeme tamhle z úrohu u těch překážek nacválat. Tak, srovnáme si ju, narovnám se já v zádech, ruka pěkně před sebou, holeň, jdeme, váhu do paty. Patu tlačím dole, jo, to je taky největší naše bolistka, pata. Tak, a zkusme nacválat. Výborně, a do lehkého sedu netahám ruku nahoru. Tak, takým lehčím sedu a do toho oblouku jenom trošku tělo vrátím a cválám. Ruka před sebou, brada nahoru. Ruka, a zase do lehkého sedu. Levá noha, bičík na plece, trošku kouká, tak a jedeme a cválám. A zase zkusme, jasně. Pojďme, ruka dopředu před sebou. Tak, ona jak začne takhle hopkat, tak zkusme netahat rukou dozadu, ano, zkusme jenom dotláčet nohou do té otěže. Tak, lokty k tělu, rameno dozadu nahoru. Tak. Ruka před sebou, netahám dozadu. Tak. Maličky sevřený, ruku níž, k tomu nákrčnímu řemenu ruku. Tak. Dobré, pojďme dopředu, nacváláme a jdeme přímo. A dopředu trošku, Pojďme, trošičku takový ještě aktivnější pohyb. Tak, výborně. A přímo, jenom přímo, bez kruhu. A zase ještě jedenkrát přímo, trošku potřebujeme rozvázat, jo, ona je taká chuďa zkrácená, pojďme, bez kruhu, jdeme, tak, zatím je pro ně jenom problém ten oblouk, výborně, tak, do klusu pěkně, Paulinka, můžeme jít my, dobré, do klusu a fajn, dáme pauzu, poradila si s tím na tuto ruku lepší, jak jsem si myslel, no pojďme sem ještě, Dominika, pojďme za mnou. Ruka takhle je už zbytečně vysoko, jo? Zkusit tu, že ona trošku přestává cvála v tom oblouku, je to těžký oblouk pro ňu a ona nám tak jakoby začne hrkat a my trošku jakoby podvědomě nebo nechtíc možná trošku jakoby ta ruka nám tahá takhle zpátky, jo? Takže v tom oblouku nechám ruku tu nastavenou a jenom jezdím nohou, jo? Prošlápnout patu, trošku ta pata je náš taká bolistka, jo? Že pak tu nohu mám tu a takhle, jo? A tu pobízím. Ne, já musím pobízet tu, jo? Tou vnitřní nohou. Dobře, dáme jí dlouhou otěž, necháme jí chvilku vydechnout a půjdeme na druhou ruku. Nemůžu chtít jet takhle a takhle dělat rukou, jo? Takhle ruka před sebou. Tak, nachystám si to, výborně, a holeň, jdeme. A venkovní otěž. Tak, lehce kratší otěže, trošku kratší otěž. A ruku před sebe, vejš. Dopředu, tak. A holeň. A jdeme, nutím ju cválat. Tak. Podržím si pěkně na venkovní otěži kontakt a holeň. Jdeme, no, právě ten oblouk do klusu a znova. Právě v tom oblouku je potřeba, aby tu zadní nohu musela pod sebe podložit. A jdeme, nacváláme. Tak, nekřičíme hop, to křičeli u Berouska v cirkuse. A nevyplatilo se jim to. Pojďme, cval. Tak, jdeme. Tak, kratší otěž. Tak. To je ono. Nepouštím to do dlouhého krku,
Tak, dobré, před dveřmama přejdeme do klusu, na otěži. Jo, nenechat ji takhle vytáhnout. Ona musí pochopit, že teď prostě pracuje. Jo, až já jí jako jezdec dovolím si tu otěž vytáhnout, tak si ji vytáhne. Tak, dobře, do klusu. Pěkně klus. Tak. Nechce se nadřít, jo, tak nám vypadává do klusu, vytahuje se z té otěže a všecko, jo, než aby zůstala sedět na té prdeli a cválala, jo. Přitom zadnicu má takovou, že by 2 dny nás mohla nosit. Zase soustředím se na tu ruku a na tu patu, jo. A zase klidně, přes krátké stěny, lehce přisednu, dlouhá stěna, cválám dopředu. A zatím bych jezdil bez kruhu, jo. Až se nám srovná, až se trošku pohne dopředu, bude taká aktivnější, potom můžeme zkusit kruh, jo. Že on ten celý kruh, když děláme, je to velmi přísné pro toho koně. Tak, nachystáme si to pěkně a zase tamhle v rohu, nebo můžeme nacválat. Tak, na otěži pěkně, váhu do paty, ramena dozadu. Tak, fajn, brada hore, pravá noha dopředu, dopředu pravá noha. Tak. A netahám, holeň. Tak, to je ono. A zase klidně do lehkého sedu, výborně, v lehkém sedu, lokty k tělu. A když cítím, že ten kůň to zvládne, můžu i tu krátkou stěnu v tom lehkém sedu. Jenom se malinko blíž dostanu k sedlu, jo, ale nemusím do ní sedat. Pro ní je to pak ještě zase o to těžší. Rameno vzadu, jenom více zpřímím, tak, lokty k tělu, pravá noha dopředu, pozor, furt nám ujíždí ta vnitřní noha dozadu. Tak, našlápnu do paty a snažím se ji držet vpředu, tu nohu držet vpředu, tak, no, pojďme. Výborně, lokty k tělu, brada nahoru, více zpřímím v ramenách nahoru, tahám se v ramenách nahoru rameno, váhu do paty, rameno nahoru, výborně. Tak, ještě jedenkrát a u dveří můžeme přechod do klusu. Váhu do paty, pata dole. Tak, dobré, přejdeme pěkně do klusu, fajn, pochválíme ji. Dobré, dáme si přechod do kroku. Jo, na tom videu to pak bude krásně vidět. Jo, jak nám občas ta noha tak ulítne. Jo, ale když se nám podaří a i trošku to rameno víc tak vyrovnat se, jo, dát si to těžiště, aby se měl koně před sebou, tak je to mnoho lepší. Jo. Není to zas taky průšvih, když ta noha občas tak ulítne, jo? Jako když pak jsme tělem vpředu a ještě je noha úplně vzadu, tak pak je to úplně žezlé, ale to se nás netýká. Levá noha dozadu, podržím na otěži, ne, klus, pojďme znova na kruh. Tak, zkusme ji víc ohnout v nohách. Jo, tím, že ona je, jsem viděl hned na začátku, že do toho rohu běhá přetočená ven. Tak, víc pravou ruku nahoru, pravá ruka nahoru. Nepadám doprava, na levou sedací kost dosedám, levá sedací kost více, pravá noha vpředu, levá noha vzadu, tak, a nacváláme, nepadám do kruhu, více vyrovnám ven, tak, a nacválám. Ještě jednou, venkovní otěž, víc pravé nohy, podržím ji pěkně levou otěží, levá otěž, tak, a snažím se ji pak srovnat. A holeň, pravá ruka trošku vejš. Ramena vzadu. Cvál, pata dole. Tak. A cváláme venkovní otěž, tak, narovnám se pěkně, to je ono, ruku před sebe, zase zkusím trošku kratší otěže. Holeň, tak, klidně zkusit na dlouhé stěně odlehčit, ale do krátké stěny určitě před rohem sednout, protože ona by se nám rozpadla. Tak, to bychom měli a začneme trošku zkusit hopkat. Ano, z klusu a pak už by měl pokračovat svalem ten koník, jo? Tak, pěkně rovně na střed, jo? Hlavně středem, protože jak budeme skákat čikmo, tak ten kůň to bude mít o to delší. Tak. Tak, dobře, ta reakce přišla o jednu bariéru později, jo? Takhle, když ji pobídneš poprvní po té trikoloře, tak bude dobré, jo? Po té trikoloře ji pobídnout. Tak, jdeme, ruka dole. Tak, nevadí, dobré, pojďme klidně klusem a teď zkusíme jít znova. A maličko ji zkusíme pobídnout na té první bariéře, ano? Jak ji překluše, ji pobídneme. Tak, ano.
Výborně, takhle, aby nám zabrala přes tu trikolorní bariéru. Tak, ruce před sebou, nezvedat ruku, netahat dozadu. Ano, rovně na prostředek. Ruka dole. Tak, nic se neděje. Pojďme znova. Paulinka krok. Dominika jde ještě jednou. V klidu teď klusat, pohrát si, uvolnit si ju, ať není taká v napětí. Tak. Oblouk pěkně proklušu. A kdybych se mě už tu v rohu chtěla nějako zlobit, tak radši zajedu na kruh. Tak, venkovní otěž, to je ono. Jdeme, super, pobídnu. Výborně. Výborně. Brada hore, pěkně před sebe se díváme, ano? Nedívám se na zem. Pojďme ještě jednou a pak si to dáme z druhého směru. Pojďme, Paulinka taky. Tak. Dobrý krok. Tak, fajn. Dobré, to, že ťuká do toho nebo tak, jo, to netřeba řešit teď. S mladýma koňma měsíc skáču jenom na tom. Napustí se když tak do toho buď i voda nebo tak, pak se nějaký víčko do toho musí dát, že tu je taká dírka, ale i kdyby se trošku napustilo takhle nebo to, tak super. Ano, my jsme to už dávno objednávali, už to tu mám asi 4 roky nebo 5. Paulinka, moc jsme to trošku začali tak na začátku kroutit, jo? Zkusu nechat vejít do toho normálně, ať skočí. Nezvedám ruku, jo? Koukám před sebe, ne na zem. A teď jsme nad každým skokem jí chtěli jakože pomáhat takhle rukou. Nedělám rukou nic. Tak, nevadí, půjdeme znova. Rovnáme se pěkně a zase nepomáháme jí rukou, ano? Brada hore, vůbec nevadí, kdyby to rozbourala, nic se neděje. Ruka dole. Půjdeme znova. Mám furt tendenci zvedat ruku někde nahoru, jo? Ne, ruku nechme u toho nákrčního řemene. Nezvedám rukou nahoru. Pojďme obě dvě. Rovně na střed. Ano, to je ono. Jo, vidíš? Cítila jsi ten rozdíl toho vstupu a pak celá ta řada, jo? Výborně, krok. Ruka dole. Tak. Dobře, Dominika, krok. Teď se nám roztválala, což nebylo nějakože na škodu, protože aspoň šla dopředu, jo. Jediný co, že do tohohle ťukla. Samozřejmě, že do toho ťukla, protože ta bariéra je na klus, tudíž je kratší vzdálenost jako na ten sval, proto tu zadní nohou smetla tuto kavaletku, jo. Ale taky relativně chápe, co se po ní chce. Ruka dole před sebou, brada hore, tak. Dobré. Malinko na tom posledním jsme trošičku šli rukou zpět, ale jinak to bylo dobré. Ano, a klid, už dobré, jo? Paulinka, když ty dobře stoupíš, už nic víc nedělej, jo? Když tu dobře skočí, ty už tam jenom tichoučko seď a čekej. Tak ještě to zase předěláme na oxírek a pak zkusíme ještě 2 na sobě. Ne, já před to přehodím bariéru. Joho, levá otěž. Ne, nejedeme na to, nejedeme. Ne, no už teď pozdě. Tak nevadí, překlušeme, nic se neděje. Tak, pochválme ju, klušeme a zkusme pěkně v klidu v rytmu. Ano, pojďme, jedeme. Nemít takovou ostrou ruku, ano, když nám trošku se proti tomu pohne, trošku zkusme zjemnit ruku, pohrát si v prstech, ať přežvejkne udidlo. Tak, venkovní otěž, to je ono, ruka před sebou, holeň, jemná ruka, ano. A dopředu. Tak, rovně na prostředek. A trošku jí chybělo, ano. Počítala, zjistila, že jich tam je o 1 víc. Rovně na střed. Tak, brada hore. Netlačit se tolik naším tělem dopředu, ano. Tak. Zapomněla počítat nohy. Tak, před sebou. Tak. O mnoho lepší, ano? Tak. Dobře. Pozor na ten konec, ať se netlačíme do leva. Zase ramena vzadu, koně před sebe. Tak, brada hore, narovnám se. A klid, to je. Výborně. Dopředu, ruka dole.
Tak, ještě jednou znovu pojedeme, ještě jednou. Nezvedat ruku a nejít tělem tolik dopředu. Ruka dole u krku. Tak, výborně, pochválme. Vstup z klusu, přes oxer a jeden svalovej do té poslední kávalety. Strategie je stejná, pěkně skočit přes bariéru, rovně na střed. Tak, výborně. Před sebou ruku, ramena vzadu. Tak, rovně na prostředek, pojďme znova. A rovně, výborně. Vy byste se potřebovali spojit. Jedna je vlevo, jedna je vpravo. A rovně na střed. Výborně, dobré. Pochválme ju. Nebojte se, nebude to také rychle. Jo, ale už to je zajímavější. Tak, brada hore, pěkně, ruka pokrčená v loktu. Ano, dívám se před sebe se díváme, rovně na střed. Nezvedám ji rukou, jo? Dominika, maličko, my taky chceme být taky, jakože, abych náhodou nepotáhl. A jsem takhle a čekám, až přijde překážka. Musím trošku se jenom vyrovnat ruku takhle a jdu s pohybem, jo? Dobré, krok. Dáme pak vejš, vydrž. Pojďme a zkusme trošičku pobídnout po tom prvním skoku dopředu. Po prvním skoku více dopředu. Ne těla, ale odholeně. Ano, výborně. Jo, teď byla o mnoho lepší. Levá otěž. Ano, tak. Ano. Výborně, dobře. Hned to dokončíme. Tak. Potřebuje se trošku rozhýbat. Metrový parkour pro ní problém nebude. Radost vám dělat bude. Tak, nevadí. Ruka dole a budeme ještě pak jednou, ano? Tady na začátku je potřeba, aby nám skočila přes ten stup, pak už to všechno přichází samo. Paulinka, pojďme. Rovně, aby šla a skočila nám přes to dovnitř. Tak, ruku napřed sebou. Tak, na prostředek. Před sebou ruku. Tak. Dobré, dobré, Dominika, krok. Teď si řekneme něco k tomu nájezdu. Nebyl z klusu, byl ze cvalu, ale že jsme ji nechali normálně jít, netáhali jsme, tak to vyřešila teď o mnoho lepší jako předtím. Takže vůbec nevadí, že šla z toho cvalu, hned a měla tu lepší odraz, jo. Pojďme mi ještě jednou, my si dáme pauzu, půjdeme z druhé strany. A zkus trošku na prostředek, neboj, tam je místa dost, to ona zase maličká. I když doskočíš a pak se klidně trošku přitlačíš ke stěně. Ano, výborně, dobré. Dobré, no pojďme z levé ruky, jo? Nahoru, ruku před sebe. Výborně, brada nahoru, pěkně, dívám se před sebe. Ruka dole, před sebou, výborně. Tak, před sebou ruka. Ano. Dobře, výborně, opravím svalpa, když tak. Pozor, nepomáhat tou rukou, ano, pěkně, jenom co je potřeba, nedělat tam zbytečně pohyb. Tak, super, pochválme ju. Normálně se jí odrazila. Dobré, dáme pauzu. Dáme pauzičku a zkusíme ještě jednou, ano? Dobře, pochváluju. A dopředu. Tak, nic se neděje. Čáry fuk čaruje, znova. Pavli, trošku takový klid do toho vstupu, ano? Trošku jsme taky rozhádaný, teď zase měla nohy úplně jinde. Trošku pravidelnější rytmus v klusu a ať se tam najde ty nožky. Ano. Výborně, pochváluju. Dobrý skok. To je ono, pobídka. Ano. Jo, teď byl krásný, plynulý, pravidelný rytmus a nebyl problém. Ruka dole. Tak, pojďme ještě jednou. Tak, ruka dole, jedeme, výborně. Tak, super. Pochválme ji. Tak. Dobré. Dáme si minutku pauzu a ještě si to zopakujeme, jo? Ať se tím to trošku rozleží. Vydechneme a zkusíme jít ještě jedenkrát obě dvě. Ruka pěkně před sebou. To je ono.
Výborně, vstup fajn, výborně, jo, krásný vstup, pěkně dodržela nohu, paráda, pochváluju. Před sebou ruku, nepomáhá mi rukama nikde, ruka dole. Tak, ruka dole. Dobré. Pozor na tu ruku, ano, nepřizvedávat si tu ruku. Rozjedeme ji trošku. Venkovní otěž, narovnáme se a zase v klidu přejít přes bariéru. Tak. Maličko aktivnější, tak. Tak, fajn, pěkně si doložila tu nožku. Půjdeme ještě jednou a o chloupek taky aktivnější pohyb k tomu skoku, ano? Ruka dole. Tak, dobré. Nehažme se zbytečně nad tím hlavním skokem, jo? Trošku se tam moc zbytečně tlačíme dopředu, jo? Aha. Ruka dole a dopředu, ruka dole. Tak, fajn, výborně. Uspávačky. Ještě by tak pěkně nastoupila takto uspatá. Povozím si ty koně tady. Mám niečo robiť? Mám zatvoriť? Áno, ruku na zadok a zatvoriť, keď nepôjde spátky. Tak nejde spátky, tak ruku na zadok nejdem dávať. To treba vždycky dať ruku na zadok, aby vedela, že sa na ako si dopadla. Rampu je zatvorená. Nie, rampa je to, po čom sa... Ja, rampa je to, ale nejaká poistka, ak sa tu dáva, tak tam není. Nie, Poistka. áno, a smerom od konia, hej, aby sa na ním nenapíchol. Zoží banka, poďme sa naučiť. Ja mám tiež. Som z toho nervózny. Tak. S vozíkom za chvíľu. Axel, čau. Jakub, podopríme tú bráničku. Elise. Dobre, ja ti budem ti púšťať, ale... Ďakujem, že ste sa dostali na koniec dnešného videa a verím, že tréning sa vám páčil maličkými krôčkami, je tam nejaký progres a bude to stále lepšie a lepšie. Takže ahojte, vidíme sa v ďalšom videu.